Tak, máme tady Luciana Tesaře a pochází z Hejnic a přijel jsem do Jedlový na 3D High Cup, kde se koná poslední jakoby závod 3D High Cupu 2009. A dozvěděl jsem se, že už tady trénuješ od včerejška a chtěl jsem se tě zeptat, jak včera probíhal tvůj trénink, nebo jak to tady vypadalo, tráť a podobný. Ano, jsem tady od včera, po příjezdu jsem si dal jednoho ruma a šel jsem trénovat. Tráť se mi líbila, mám to nalítaný, jo. Takže to bude na bednu tentokrát. A thief with a loaded gun. The sky runs by while the days are gone. The night falls prey to another sun. All like clockwork, they won't stop. They won't stop. They won't stop. They won't stop. Oh. Don't stand still, or we'll lose our ground. Must while we're still around, the days go to sleep, but they won't stop. They won't stop.
bodies go to sleep, but they won't stop, no. Tak máme tady stříbrnou Janu Trojanovou, která jezdí za kola Brabčák. Brabec. Tak Brabec, omlouvám se. A chtěl jsem tě zeptat, jak se ti jelo a co říkáš na trať? Jelo se mi velmi dobře a trať je asi dobrá, jo? Krátká a je tam pár technických míst. A co říkáš na konkurenci? No, konkurence je veliká. Ale starší. No jo. Se nedá nic dělat. A jak jsi trénovala? A s kým? Tak asi jako všichni a tady s mým psíkem malým. A jak se ti líbila organizace závodu? Oproti loňsku se velmi zlepšili, hlavně s časomírou a myslím, že se kluci velmi snaží. Šroubek. A nejoblíbenější pasáž nebo kde se ti nejlíp jelo? Startovací rampa. Tak ta byla dost náročná, tak to se ani nedivím, že byla nejlepší. Tak a teď bychom to mohli ukončit, děkujeme za rozhovor Janě. A bají Janičce. You can wait for